se přihlásit do soutěže. No, tak já myslím, že začnu tím podstatným tím přivítáním a my jsme si teda dovolili vám tady připravit malé pouštění. 52. roční bude probíhat. Tak se samozřejmě ptejte. Rádi se pokusíme odpovědět. Pokud ne, tak máme připravený teda ten kočár, který do vás provést po závodišti. No a jak říkal náš pan ředitel, pro ty odvážnější i toho koně se sebe. Ale já myslím, že vybrali to mimo koně. Voda, žítové, hlavně tu prosuče. Já půjdu spokojil, já jsem to nasil. Ne, na ten bílej. Nahoru. Jo, nahoru, já už mám. Ale máš to četce to. Nečet, podvoláme závodit. Jasně, ale ve operači toho koně je sama nějak rozdílaté. Je zvyklý poslouchat cizí a nevědomé jezdce. Simono, možná pane, kusí projedete jezírkem. Razu, no.